Prej to, prej. Já říkám, když to tady zacálujete, tak se můžete Karol na 2000 půjčit. Prej radši budou mít Lučka. Legenda. A Sparta v hokeji první je formule první čerta, to se nám to líbí. Dobré, Baráš, komu to vem vše? Piráti rytíři, ty. Sparta, černá. Oni jsou prostě jako tady jsou takový žijí postavičky jako Jarda, no, ale i my je kurce, všichni jsme se bavili, to je ten důvod, přesně ten důvod. Kolik podepisuje to tam musíš teď! Já jsem do toho To je na další DVDčko už, no? Ale nejhorší na tom je, že zítra. Musím být přízivej, protože moje cena. Máme oslovení magisterského. Takže... To je každý den nějaká oslava, to je paráda. Právě, já vytáhnu už od čtvrtka. A přijdeš v neděli? V neděli přijdu. No tak to vyhraje, to je hotovo. Já jsem do večer to pochopil, ty jsi vlastně tréninku. Musíme zase na kameře. Tak Brondio. No, to budou zase. Už je tady zase interview, ty vole. Tak zhodnot dnešní večer. Super, ne. Zlepší to být naopak. To je to nejlepší. Co ti líbilo nejvíc? Ty kuřata. Kuřata. A mě taky. Ne, Aleši, krásně jsi to sfilmoval, všechno jsi to zpracoval tak, jak to má být. Pěkný, moc se nám to líbilo. To jsem rád. Bylo to hlavu a patu. Kdyby to udělal asi čer, aby se na to nedal koukat. Akorát je možná škoda toho Jardy, no. No je, že nepřišel, že? Souhlasím. Ale, ještě bych tam měl říct do té kamery, teda, že ten hostinský je nějaký jiný, ale pivo má dobrý. Ty jsi mě opočel, až já přijdu k balonu, ale grozehra. Ne, ty srabský rozehraješ faul. No, moment. Dáte gole do prázdniny. A běžíte. Ne, jo, to jsme si to dali. To je faul, myslím. Tak to bylo ode mě srabský. Já ti jenom odstavím bod balon. Dusám, ale šáty, já jsem šfaul, to bylo srabský ode mě. Ty jsi někdo do lejtka, ty vole. Jo, tak si to bylo. Ode mě to bylo srabský, já jsem se nekal koupil do lejtka. Ale ty musíš...
počkat, ne? No jasně, tak blize, jasně. Já jdu sám na golmana a budu čekat, to víš, jo, nebo jsem na ty vole. Ale když fauluju, je to faul, tak ty musíš být černé řečího. Ale já ti říkám, že to faul nebyl, ne? Vůbec to, vůbec to. Ty máš, tady to jsou řeči červené. Jako, že jsem na červený hrál, tohle jsou řeči červené. Ne, protože jako tyhle si vůbec, já tady nebudu za červený, já tady budu za sebe. Já budu za jednu konkrétní situaci a ta byla taková, že fotbala. Studio fotbal, ty vole. Hele, co pár? Blize, roze, fauluje, zapíská do řečí. Ty vole, to je bezcelé, ty vole. Já ti to říkám, můj pohled. Můj pohled je ten faul nebyl. Ty se hlásil, co to mě asi zbývalo, vole, než to zastavit a začizovat. No to by zbývalo zastavit a proč já tak si jo. Mohl jsem to hrát na obránce ještě zpátky, vole, do a proč to hrát na obránce, do předna gola. Když jsi čekal, že se nějak zastavit, vole, hned gola. Ty zařveš situaci, kdy jdu sám, náleš je faul. Ale víc jsem tě kopnul. Ale na nějaký kopnul, tak si tady já nehraju. Ale to nebylo, když já tě posadil, já jsem tě posadil, to ani nebyl faul. Ne, ty jdeš hlavou jak bulldog dolů. Jo, ne, bulldog! Jak možil? Já jsem tebe viděl, a odstavil jsem tě od balonu. Jak jsi tě odstavil, když jsi se zlobil. Já bych ti to ukázal v reálu, jestli chceš. Davide. Hele, vykaši si na to, dáme si kafíčko, až to bude v pořádku. A to vím, to je jediná věc, asi někdo si nedám, vole. Jako Mír, jo, Mír klidně si nedává kafíčko, co nedám. Tak si to má. Je už oprvé, ne? Tak si já teďka. Tak jenom se rukano sledu. Velký vápno. Jirka Hancel. Velký vápno, že to bude. Já tě přesně před vápnem děláš kličku, jdeš do mě, já tě vemu. Zahlásí faul. A ty postavíš balón. Pleteš se. Postavíš balón. Pleteš se, ti říkám. A hned rozehraješ je s tou gol. Pleteš se, bylo to jinak. Šel balón na vápno, byl jsem jáblič v bráně, ty jsi byl dál. To já tě vůbec stoupil a odstavil jsem tě od balónu, ty vole. A šel jsem sám na golmana. A ty jsi jako ty faul. Ty vole, to já nevím, co jsi ti to udělal, ty vole. Čeba, mě úplně úplně úplně. Prátě na pohledu, ale čak. Zavolej Mírovi Bosákovi, vole, to rozhodně. Skončil jsem. Skončil jsem, já jsem šel sám na kolmana. Ty jsi a dva lfa. To jsou hlavy staží. Ne, to jsou hlavy staží. Ty jsi sám říkal. Já nevím, co ty se podpoláváš na nějaký stažíky? Co se podpoláváš na stažíky? To byl moje akce, ne? Já jsem, ale víš co, co mi jde? Faul, zase se faul. A ty vemeš balona. Během vteřinu rozehraješ dopředu. Počkej, já se slovo. Mně se to jako nezdá blbý, že když jdu já jdu sám na golmana, ty mě nechce. Ty mě chystá na golmana, jsi šel proti mě a já jsem ti tam dal nohu. Jak jsi šel sám na golmana? Úplně sám. Kdyby jsi šel sám na golmana, úplně sám se zadu, ty vole. Tak si vemu se zadu. To jsi vzal potom, když jsem šel sám. Prvně jsi šel sám na ten golman. Já jsem to vzal. Už teď to uformalé asi jenom do zářba. Jako... Prvně bys šel sám na golman, když tě budu zvát. Dalo se hry, jak tě můžu říct. Ne, je mi to, ale pleteš si akce. Pleteš si akce. Sorry, jsi sám na bránu. Jak tě můžu říct zepředu. Kdyby jsi šel sám na bránu, tak jdeš proti mě. Já jsem ti to už ukázal, ale že jedno. Jestli to nechám, že mi to jedno. Je mi to jedno. Co jsme tam byli, jsme se divili. Aleši, ty vidí, o čem se baví. První faul byl. To má chybu. A Luboš. Kamaráde, musím ti poděkovat. No Luboši, by ti taky neděkujeme. Bylo to nádherný, bylo to nádherný. Za to, co jsi si s tím musel dát práce. Jo. Ale já myslím, že největší odměna je za ten potlesk. Od každýho, od každýho. To je nádhera. Da? Aleši, úplně. Já jsem byl úplně, hele. Ty trufla.
Hele, spíš ne jako, z dojedí, ale ze smíchu. Já myslel, že mě to nějak veme, jo. Ale já jsem si musel chlapat. Humorně, pobraný, dobře, výborně. Hostách pospíšil Richter. Já mám svůj názor na věc. Mně nejde o to, že to byl malý velký fal, ale že si vyceně rozehrál dopředu. No. Když já si to myslím míče, já si myslím úplně co. Já nahlásím fal. Jsem 2 metry od toho, to postavíš a rozehrál. Ale to musím udělat další studio fotbal. Jestli si myslíš, že uznám, že si opravdu neuznám. To bude den poté s Petrem Wichnerem. A ty přestaneš. Dej svojí pravdu, já mám taky svojí, kurva. Karlegu, co jsi říká? My to chceme slyšet s Martinem. Co je David? Jsi poušťák, vole. Kamaři, ty to... Co jsi říká? Jak to říká Jarda. A ty počíme. Jak to říká Jarda? Tady je Karlík Bek, jo. Tady je David. Jede Sára bránu. A jede proti Beku. David nejel. Jak můžeš být sám na bránu. Když jdeš proti obránci, ty vole. Tak rádio hraj, s Polovinem, písně tak dávno příšerně známý z Komoviny. Já posílám s Polovinem, a zde se můj dětský pokoj slýchal s Komovinem. Já všechny je zlou, hey. A čas to zval dál, a s tuhavou výlou dlouho bloudil po sáží. Dítěta a čas, zvládli jsme zas. Vidíme i poskodor, my máme svůj parní stroj. My jdem se za N, my chcíme i náš oslý den. Pak rádio hraj, z Polovinem. Písně tak dávno příšerně známý z Komoviny. Já pocit mám z Poloviny. A zde se můj dětský pokoj slýchal z Komoviny. Hej! Jdi do prdele. Jdi do prdele. Davide, počkej. Jsi tady pravdu rozhledal kury. Dělej. Rozehrál se to. A dívko, ty stůj! Jo? Ale já mám všechny, že to rozehrál. Ty vole, takhle si to mám! Však zůstaneš sám. Jsem mídlový princ a ty holko, s kým plumám ti rád. Je bílý měsíc, tak lásky svý dej mi víc. Tak rádio hraj. Písně tak dávno příšerně známý z Komoviny. Já pocit mám z Poloviny. A zde se k můj dětský pokoj slýchal z Komoviny. Z Komoviny. Z Komoviny. Písně tak dávno příšerně známý z Komoviny. Je tak dávno příšerně známý z Komoviny. Z Komoviny. A zde se můj dětský pokoj slýchal z Komoviny. Z Komoviny.
příšerně známý z Kamaliny. Z Kamaliny. Z Kamaliny. Jste tak dávno příšerně známý z Kamaliny. Z Kamaliny. Z Kamaliny. Pro mě, to je jiný, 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 to je jiný,